Jen vítejte při 127. díle podcastu Audi novinky Od mikrofonová vás srdečné zdraví Michal. A Michal, teda Petra. <laughs> dvakrát Ale bylo by to, kdyby to byl dvakrát Michal, to by byla pecka. Pak už U. by mě nikdo nechtěl zpátky. <laughs> je to je pravda, tak radšej, radšej ani nežartuj. A Petra. Petra je pořád tady. S <laughs> podtitulom, tento díl je s podtitulom, co ale... si ještě okrem nového dána koupit za super audio knihu? Tým jsme si prezradili, čo sa chystá, k tomu se dostaneme, myslím, že je to v přípravě jako třetí audiokniha. Aha, Začneme. Tete, už mám uh, první mínus, že, jo, že jsem pochybila. Ne, v pohodě, je to, je to v poriadku. já ja vidím tu tvou strategiu, že nechceš začať ani detektivkou, ani thrillerom, ani hororom, ani ničím a dala si tam niečo vtipné, zábavné. No, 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 no. ne, jaké. A dala si tam audioknihu Pomsta je sladká, autorom je Jonas Jonason, interpretom je Juraj Kemka, vydáva vydavateľstvo Publixing v spolupráci s vydavateľstvom IKAR. Má to 11 hodín 8 minút. A aj to má podtitul. No. Malé aj velké nepríjemnosti sa dajú speňažiť. Mne se moc líbí ten podtitul. Dneska má všetko podtitul. No uvidíme, či všetko má podtitul. Skoro všetko má podtitul. Korona. Jonas Jonasson, no nevím, že či treba nejakého autora představovat viac než Jonas Jonasona, alebo Jonasa Jonassona. Nieco mi to ale říká. Keby sme, keby sme povedali storočný starček, ktorý vyliezol z okna. Zabijak Enders. ano, by Áno, Enders a analfabetka. <laughs> ano, tak myslím, že... tím sme A ještě je to jedna letý stařík. <laughs> ano, ano. A teraz vychádza v Slovenčine, hej, čiže uh. Uh, hashtag oprášte si svoju Slovenčinu. Přesně. Vychádza pomsta je sladká. <laughs> hashtag... ja mám rozpočúvané, ja mám rozpočúvané. Za mňa, za mňa dobré, Super. to je to taký typický, typický jonasovský humor. Interpret je Kemka, z tých českých býval Martin Stránsky a musím povedať, že mne za Kemka lubí viac. Zcela objektivně. Zcela objektivně, ale lubi se mi, lubi naozaj viac. Je to takým příjemným. Uh, príjemným. On je taký, kdo ho pozná, tak vie, že on aspoň na vonok působí tak velmi zábavně a tak uvolněně a pohodovo a ten Aha. jeho prejav naozaj tomu zodpoveda. Je to, podle mě je to super. Počúvala si? Ne, ještě ne. No, tak Petra. Další minus. Ty určitě ani toho <laughs> hobita ještě stále nepočul. Ne. No. <laughs> tak s tebou vůbec diskutovat o dělal do okně. Jak víš, jak ja, klub, tak s tebou ráda. určitě nie. Hej, jako odmětám <laughs> s tebou <laughs> nějaký knižný klub zakladat. <laughs> Však ty, ty vůbec nečteš nic zajímavý. Ano, no, přesně. Důležitý ho nic. Tak. <laughs> Dobré, o čem je pomsta je sladká? No, je to Takový zvláštní mixík. Já řeknu, co jsem si dohledala. Že na začátku hmm. máme nějakého spoře oděnýho masa je uprostřed Stockholmu ano. A geniálního podnikatela, který nabízí pomstu na klíč, ano. jeden pár, který po takový odplatí a pomstě touží, a pak ano. člověka, kterýmu se pomstit chtějí. No ano. a teď vznikne vír událostí, do kterého se všichni jakože zapadnou, nebo já nevím, který všechny se žere. To vír událostí, lebo to podle mě zprávat za všetky Jonasové knihy. Ne? Ano, přesně. zrazu vír události, že No a teďko no. vlastně ještě nevíte, kdo další se do toho zamotá, co všechno vás čeká, ale jistý je, že vás čeká spousta humoru, dobrodružství, troška chamtivosti, pokrytectví, ale taky prý lekce o tom, co je v životě opravdu důležitý. Peniaze, jasné. Dobré. <laughs> mně přišel, mně se strašně líbí ten koncept Aha. toho člověka, který nabízí pomstu na klíč, že si udělá, a přemýšlela jsem o tom, že přece ten, ten předchozí díl, nebo před předchozí díl byl taky něco v tom smyslu, jakože o pomstě, ale tam to bylo, tam to bylo spíš, jakoby, že, jak, jak to říct, jako, fyzický, to byl přece ten zločinec, co se dostal zpátky, ne, z vězení a založil si agenturu, na to, že bude jakože vypořádávat účty s lidma. Tak to, to bylo trošku já jako jinak. si nepamětám. Ten zabiják Andres, tak se to hm? jmenoval, nebo Anders. Je, já vím, co myslíš, ale si to nepamětám. OK. <laughs> no, tu na abychom uprasnili ten, ten názov, ta audio se volá Pomsta je sladká AS. Ano. Akciová společnost. Ano, no, je, no teda to je ta společnost. To je, ta společnost, která se venuje pomstám. To je skvelý. Myslíš, že keď by si išiel na živnostenský úrad, dobrý deň, prosím, chcel by som si založiť firmu, a teda u nás sa začína na živnostenskom, potom ideš na obchodný register, aha, aha. oni že, m -m -m, jasné, jasné, jak by sa mal volat ty pomsta je sladká, a potom oni povedia, a predmet podnikania? víš přesne. že si, a ty že, že mm... u nás sa všetko, služby. Když na živnostenský, keď když... služby asi, hej. Služby. <laughs> Lebo u nás, podľa mňa, v živnostenském registri, keď si kdokoľvek zakladá živnosť alebo obchod, tak jsou také jako, že povinné jazdy. Aha, to je, aha. že obchodní a velkoobchodní predaj. Jo, jasný, Víš, to je jedna z činností, jasný. kterou si tam prostě každý šupne, hej, aby prostě mohl čokoliv kdykoliv když když predať. Tak ano, uh, asi asi je nějaká taká generická, že nějaké služby a něčo, něco podobné. No, dobré, to jsme zase asi trošku uletěli. Takže to typický Takže... Jonasovský humor, ten jeho Ano, výprávacký... to jsem se dočetla v, některých, mm -hmm. v několika recenzích, že vlastně lidi říkali, že pokud čekáte nějakou změnu, tak vůbec jakože, mm -hmm. nečekajte. Čekajte to, co na co jste zvyklí. Jakože, ale je to jako lidi ho mají rádi pro ten jeho vypravěcký styl, si myslím, ne pro ten bizar, pro to, tak pro to absurditu. 100%, ne? My jsme ho viděli, ne? Jonas, Jonas. Jo, v Německu vlastně. No, no, na no, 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 no. A Jsme si kývali, ne? Teda jemu. jemo. Já nevím, že člověk kýval naspět. Určitě si Jez... kýval naspět. Já jsem takhle držela Audina v ruce, že a nebylo by to cool, kdyby chytil Audina a vyfotil se s ním a on takhle prošel okolo mě. Tak příště. Ano, si tím svojím typickým způsobem, hej, že počkám, či se mi přihovori. <laughs> <laughs> je, tak už víme, jako <laughs> to dopadlo. <laughs> Neprihovoril se. No nevadí, jeho chyba. Oh, <laughs> je. Přesně. Čo, čo mi teraz narobím? On přišel ah, a když říká o fotku s rostovelem Audinem, česně. A co by za to jiní lidé dali? Přesně, Moc a s se Audinem. Česně. No dobré, tak to by si... byla taková pohodovka. Těším se, mě se to naozaj velmi ľubí. Potřeboval jsem si už i odpočinout po od detektivkách a thrilleroch a, a podobně. Já jsem o tom přemýšlela, že za tady tu přípravu Audi novinek, nebo celkově hmm. za přípravu Audi novinek, že bych potom měla vždycky jako nějak dolázní nebo aspoň hodinu meditovat Já, a uklidit se, protože aha. ještě co nás čeká za novinky, tak se z toho vás zase značně jako rozhozená. Mhm, <laughs> mhm. <laughs> No tak, keď chceš, kupím ti knihu Pomsta je sladká, alebo Já um, tam ja okay. mám jinou, já ja tam mám jinýho favorita, Aha. který Podle pomůže. mě to Ústav. No, přesně tak, tak mě mě, u je to je ono. Tam je u našich áno, Tak um, pojďme se porozprávat o Audioknihe Ústav. Autorom je Stephen King, interpretom je Martin Price, vydává vydavatelstvo One Hot Book, má to 20 hodin 59 minut, takže trošku dlhšia. S podtitulom Dá sa vôbec ospravedlniť únos dieťaťa aj vo vyššom záujme? Zajímavý, že? Dá sa Stephen King, o tom jsem už nekdy nekdy slyšela, som už nikdy slyšel Prečo to je hrozný podtitul? Že, ako, kdo by vůbec chcel ospravedlňovať únos dieťaťa? jak můžeš ospravedlnit, že uneseš někomu dítě? Tak jakože, pokud třeba chceš že no, no, tak a... a chcelo ten cukrik, co jsem mal v ruce, hej? A nebo je to nějaký dítě, který drží v, v ruce klíč k záchraně světa a ty ho musíš a... prostě dostat někam. tak to, jakože. A... Co třeba? A... No, Vidíš, jak... OK, Pre že obětuješ dětě, chtělo... jasné, uneseš dieťa, aby ne, si zachránila Ne, že zachránil obětuješ ho, svet. nikdo ho neříká, A, že ho obětuješ. <laughs> Dobré, uneseš, jasné, pokud je to cudzí dieťa, asi je to OK. Pokud by to bylo treba, že moje, tak jakože jsem, aj kdyby to malo zachránit svět, tak jsem dost zúrazený. Jsi Pre... že... ten svůj svět, ten si tam je mi úplně ukradný. Nepotrebujeme zachránit svět, ano, Dajte mi, vrátě mi moje dítě. No, je to jeden z najnovších románů Kinga a dokonce on vyšel v roku 2019 a v češtině no, 2020 takže to, pšu, takže to je prostě úplně, že No čerstvejší je těžko řečit něco. No tak čerstvejší je pomsta je sladka určitě. Čerstvejší, lebo to, to bylo úplně... A ještě dneska něco potom. Čer, spolu, tu, to, kdyby si chytila CD, pomsta je sladka, které ještě neexistuje, tak by bylo horúca. <laughs> které horuca, ještě neexistuje? Je. Ano, taky by si ho chytila. <laughs> <laughs> Ale můžeš si vlastně u nás stáhnout a vypálit si to na, na svoje. Jako ano, a, zna, a, ještě tak. Bude a to, když chytíš, tak to bude <laughs> eště... ještě... Úplně <laughs> žávené. Jak no, kdyby z pekla přišlo. Ano, <laughs> Sladká. Mm. Mm. Podobně jako rok 2020, víš jak? Ano, ano, viděl jsem to video, které si poslal a můžeme nalinkovat, kdo bude ještě si video. Mhm. Ryan Reynolds by měl dělat jenom reklamy, jakože já vím, že je dobrý herec a je celkově chtípnej, ale prostě ty jeho reklamy mě vždycky zabíjej. No. A teď jsem viděla přesně reklamu, kde ten, jak je match.com, že se dal dohromady jakože ten Satan z roku 2020, ale pro mě je nejlepší ta hlaška to prej. No takže jsem si vyfiltroval jakože štěstí, toaletní papír a rozum. A ona, ano, ano. Mm, boom. <laughs> ano, ano, ano. Dobre, aby ľudia chábali, o čom rozprávaš, naozaj nalinkujeme tentokrát ano. to video. Áno, dáme ho pod toto a vy si potom, keď dopočúvate tento diel podcastu, tak si kliknite na odkaz, Chcete si pozerať video a spravíte jednu Petru šťastnejšou, než <laughs> ešte je. A ona, ona, to, ty to tak cítíš, že? že vždy, když si někdo klikne na nějaký odkaz z popisu z Odinovi Tak jsem o kousek šťastně. Však... Ano, ano, tak, ano. Když, tak, kdybych byla Santa a měla taky ty sáně, co pohání ten Christmas spirit, víš, taká ta nálada Vánoc, tak pro mě je tohle to, že vlastně můžu ale potom lítat. nějaké sáně po, poháně Vianoča, nálada, tak sáně snad ťahají soby. No dobře, ne? ale třeba v, v nejlepším vánočním filmu, podle mě, Vánoční skřítek, je pohání ta vánoční nálada. Nebo je a tam, tam jako, že záložní. Záložní tak... ten, záložní motor, nebo něco takového. Pohon, aha, no. že jako když se sobě únavený, asi. Je něco jako že když se ti nechce šlápat, tak prepneš tak na přepneš. ten elektropohon, no. alebo ti dopomáhá. No. Tak myslím, že, že vianočné že mají taky alternativní pohon. Když lidi, hej, že no, čím víc lidí věří na Vánoce no. a má ten, jako, že tu náladu, tak ano. oni můžou zlítnout. To na ah, konci. Aha, tak to A i sami, albo musí někdo Já si myslím, sami, že sami právě že zvládnou, no. Wow, Vidíš, nouzovou wow. situaci řešit, že místo sobou stačí úplně celá planeta. Ano. <laughs> No dobra, Buď no, pár sobů, to... nebo všichni lidi na světě, jedno nebo druhý. Jasné, jasné, tak to ale lepší s těmi lidmi, to se ovolá lehče dosáhnout. Přesně, přesně. Pojďme na k audio knihy. Ústav, ano. Já vím, že ty takže... jsem furt chcel taky ty, ty milé a zábavné témy. Ano, tohle, tohle je jedna Pojďme z nich. Ústavu, takže, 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 začínáme vraž, tichou rodičů. No, tak super. A... Čiže Lukovi zavraždí rodičů, jeho odvezu v černom SUV. Ano. Jeho akcia, Luk a... se probudí v ústave. Ano. A teda sleduj. A co to je zvláštního, no? V izbe, která vyzerá úplně, úplně rovnako, jako ta jeho, v které byl. říkáš ty jo. Až na to, že táto, v které se prebudí, nemá okno. To je takový malý detail, takový malý detail. No, a pak ještě zjistí. Dvere? Má. <laughs> <laughs> to bylo dost zimné, když nemá, že? jasné. A potom zjistí, no, ano, že, že? Nie je absolutně... Ano. Jediným dítětem, kterému se to stalo. A takže tu máme teda zápletku, kde vlastně máš ty unesený dítě, ty, ty nevíš, jakože kdo je u naší, proč je u naší, co mají společného, zvládnou se třeba spojit a jakože vymanit se tady z toho a jedno ale, je jistý. Počkej, ale chci se vůbec vymanit, možná. No to dobré, a to taky nevíme a chtějí, jim tam prostě, dobře, Ježiš, je nebo co tam bylo. No, a tam prostě je ta prostě není to okno, tu se dá a tak dobře mám dobré, tu kámoše, knihy, který... Ano, prostě, to je něco pro a petra, ne? že tě pak by dali do izby, do úplně rovnaké izby, bez okna hej, a hromadu knih. To se, nebo prostě se zamkneš z Přesně. Zamknu se zevnitř. já jsem teď objevila so. nový svět. Um, jsem si ani neři, nevěděla, jestli se o tom chceme bavit nebo ne, ale objevila jsem ten nový svět, jak jsme se bavili doručování balíčku, že mi to nechávají za dveřma. Že ano. jsem jako objevila novou, novou, verzi, ještě updateovanou verzi té... Uh, Introvertstva to a vyhýbání se lidí. Že, že, že já jsem v karanténě. Nechajte mi to za dverami, potom A nejste, nejste v karanténě už půl roku. <laughs> ano, ale... <laughs> to je víte. Jasné. Tak, tak je to super finty, vidíš, kdyby tě to nápadlo, už si to mohla od marca používat. <laughs> no. <laughs> <laughs> no. Um, kde jsme to byli? Jo, takže ty děti, no a to jsme vlastně řekli uh -huh. všechno. Jediný, co je jistý, vlastně nejistý je všechno, jediný, co je jistý je, že je podobně jako to, je tohle příběh, kde jsou děti, ale pro děti rozhodně není. <laughs> Vyzraženě je pro děti. Mhm, těž by som podle popisu, ale líbí se mi ten popis a jsem zvedal jen 21 hodin, no nevím, nevím. Dej, to nevím, je na Kinga nevím. taková novelka. No ano, ale aj tak prostě 21 hodin, víš, mm. Já jsem volala včera se Stanley a říkal, mhm. že si ano. pustil toho imaginárního přítele? Ne. Mhm. Něco, co mm -hmm. bylo dlouhý 29 hodin, a ty si říkal, že to je moc dlouhý a že se to nepustíš. Už vím, já, Poutník. Ano, ale já jsem. Já jsem, nie, já jsem však, ne, já jsem že si ho pustil všechno. Ne, že si pustíš, ty si nechtěl znovu poslouchat stejnou no, část, že to může. Já, já jsem si ne. našel <laughs> tu kapitolu jinak, teda, našel jsem ji, na, takže jsem se pozoral do Kindle a išel jsem otěl a v pohode. Tak okay. to jsem to, ale zdalo se mi to, hej, tak dost dlouhé. To jsem byl někde, možná ani ne v polovičce, prostě dlouhé, dlouhé, dlouhé. No o tom právě taky říkal, že si poští, že je ještě na hlubokém začátku a já říkám, takže byste si vybral z Audi novinek tu, o který jsme se bavili, že je dlouhá. Ano, ano. No tak to je já Poutník a kdybyste ano. si chtěli nějaký jiný thriller, který má o 8 hodin míň, tak ano. vidíš Stephen King. Podle mě vlastně, není jméno, který bys kdy v životě použil ve větě při, při příležitosti ano, že, srovnávání, že někdo mě, má, přesně, někdo má audio další. <laughs> přesně, to je jako výjimka, takže to je uh, vlastně další unikátní věc na této novince. Ano, <laughs> ano. Vlastně na Steve ano. na Kinga to je. Ps, novela. Je, je to je to v podstatě taká novelka, tak je prostě ano. Také kratičky příběhy. Prostě že... také poznámky, hej, že když Ahoj, si písala přesně, na papír, taky... vypísala, že a toto by se tam mohlo stát, toto asi, toto, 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 jasné. Aha, už to má asi 1897 strán, <laughs> tak už tu dám poznámky editorovi a on to. Já teď kočtu jiného ne... autora Sandersna, který je na tom úplně stejně. A přesně, já jsem si dávala mezi těma jeho 12 stránkovými knížkami, jakože pauzu, a uh -huh. četla jsem něco, co mělo asi 300. <laughs> A měla jsem to strašně rychle, přečtený, mi <laughs> říkám. Jo, wow, tak. Uh, a tak to může uh... být kniha, hej, že na Brývaně <laughs> no prostě na 300 a, strán. A já jsem sela kamarádce a ona. Já říkám, že jdu si dát pauzu od toho a asi za pět hodin jsem jim sela. Tak už jdu zpátky k tomu, a ona. Wow, jsi zdala pauzu až pět hodin. a co za to může, že to bylo krátký? no, vidíš, tak to absolutně nebylo v tvojich rukách. Ano. A co byla ta krátká? no, to byla taková doplňková fantasy sbírka k je jedné série, která taky není v češtině, jmenuje se to Cruel Prince. Je to fantasy no. in Young Adult o U, to názor dnes, super. Už teď tě to zaujalo, víš? Krutý Belice, princ. prince. Velice, velice. Dobře, uh... no takže další okay. novinka. <laughs> no, další uh, novinka a to je, myslím, ta, kterou si chci všetci koupit a potom ano. k tomu si chci prikoupit něčeho Ne, ani... A to se ani moc jako, že nemyslíš, já si myslím, že to víš. <laughs> no to vím, ano, no. to je mi 100% jasné. Tak je to uh, audiokniha, se volá V těni. Ano. Autorom je Dominik Dám. Dominik dá to si říká. Hmm. Takže Ale ne, další tak novinka je, <laughs> že interpretom je Martin Nahončák. Aha. Vydavateľstvom je vydavatelstvo Publixing, Čas by mal být okolo je 11 hodin. A preto to hovorím by mal být, lebo ta kniha ještě v tomto momente, když nahráváme podcast, nie je. A pozor, to není jako, že Ale... audiokniha není, ani kniha není. Ani kniha není, ne, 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 ne. <laughs> oficiální vydanie knihy je Aha. 11. decembra, pokud já se nemělím. vydání mm. vydanie audioknihy je o trochu skôr. <laughs> Takže těšíme se na vaše e-maily, kdy to bude, kdy to bude. <laughs> ano, tak um, nemusíte písat e-maily, stačí chodit každý den na protože tam se to určitě objeví. My vám to budeme uh, Já bych byl velmi rád, kdyby to tam bylo hned v pondelok, uh -huh. s naším dílem. Když to bude v útorok, jako těž dobré. Uh -huh. Keď v středu, jako že si tím nikdo nepohrdne. Každá dobrý. <laughs> Kdyby v oščortok, stále stály to skoro jako kniha, Keby v pětok, no úžasné, nebo stále se podarilo vydat to naraz, a dneskoro to určitě nebude. A, takže vidíte, takže, takže maximálně máte čekací ano. dobu pět dní podle toho, kdy posloucháte náš podcast. Tak, ale, ale myslím je si, že ani těch pět dní to, to nebude. Já jsem chtěla říct, že dotazy. Ano, uh -huh. promiň. Ano, nejnovší. No, povedz, dotazy, no. No, že dotazy už nám přišly už dávno. Aha, že a, už taková, chodil, že a taková Aha. Uh, historka z, z zákulisí že vlastně, ano. jak se to jmenuje, v tění, tak někdo ano. psal a moje reakce hned byla no jasný v tění mafie 2, no to bude někdy na začátku roku, jakože příštího a ty, no ale to je nový dán, a já proč ti se jim pomenu, ale všechno ano, stín, my, jsme, no. my jsme těž z tohto publicingu <laughs> absolutně, ale když rozprávám, že v tění v těni mafie, a dosa to míli, ano, no a potom ještě to číslovanie u Karikových knih alebo audiokníh tiež nie moc časné, že, že v tieni v tieni Mafie 2 a potom no. je na a na 2 a Aha. to furt všetci mají problém a milí si to krížom krážem. No, hej, jasný, a hen to už je vyčistené, a hen to už je natočené, a hen to už je prostě spod... <laughs> procesované. Tak, jo, ty uh, myslíš, tam že, no, to, myslím. to, je, to je na 2 už je, už je. Hej, a Pali, nerobil jsi ty v tieni 2? Yeah, uh, jasné, yeah. jasné, jasné. V tění dva Aha, takže na smrt dva? Ne, to ještě ne. <laughs> takže, takže tak, takže máme, ano, prostě je to také meduce, keď jsou tam nějaké společné názvy, slova, něco, něco. Takže v tění je Dominik Dan. Což Aha, vlastně je čiže... velká radost, protože dvojitá radost. Jedna, vyjde nový Dominik Dan, co jsme nečekali, že jo, před Vánoce, jaký Vánoční dáreček, jakože ještě vyjde, jakože... vůbec nečekali, Nebo takhle, že neslibovali ne, to, jsme vám to ne, tak. To jsme vůbec nečekali, prostě děje se to 10 roku, ale my jsme vůbec nečekali. To tak nás vyšokovalo a preklapil, <laughs> že vyšel skoro jsem odpadl do kríkov, hej. <laughs> no, Všetci ostatní to čakali, okrem teba, Petra, takže Dominik Dan, áno, jeho najnovšia, vieme, všetci, všetci jeho fanúšiká vieme, že jednu napíše v lete, jednu napíše v zime. Čiže jedna vychádza na dovolenky, jedna vychádza na Vianoce. Tento rok na dovolenky, neviem, veľa ľudí asi nebolo na dovolenkách, ale niektorí asi boli. No, a táto je v tieni a vraciame sa No táto nie je v tieni, táto sa volá v tieni. A vraciame se sa do 90. rokov, začiatok 90. rokov. He? Ano. No, takže se vracíme na začátek 90. let. Ano. ano. <laughs> a kdy vlastně na scénu vstoupil takový jeden z nejznámějších masových vrahů? Jinak super témata, Nejjeden prostě. Super ten Nej, nejznámější slovenský, seriový vrah, Ondrej R. OK, OK, OK. okay. Ano. Ten. Ano. No a v této době vlastně ano. se odehrává děj této novinky, ale. Ano. No, no, no. A teď jako, že Richard Kraus všem tvrdí, že hele, on bude jako znova vraždit, to je, je to prostě jako čekat na to znova. No a chce vytvořit, ano, chce vytvořit aj špecializovaný tým, lebo ano. on vlastně hovorí, že Ja to mám rozčítané, víš. No tak říkej, no to počkej, prečo to je práve tak říkej. No, no, lebo ja keď mám niečo rozčítané, tak je to hrozné. Ja ťa len chcem doplniť, že z toho, čo mám rozčítané, vím, že on vlastne tvrdí, že poďme založit špecializovaný tým, lebo pokiaľ nezaložíme, tak musíme se venovať každodenným udalostiam a nikdy nebudeme mať čas proste venovať sa tomuto prípadu. Mm -hmm. A hovorí, že on úderí znovu, on úderí znovu a my proste budeme zahrabaní v iných prípadoch a budeme pomáhat pomáhať ešte iným oddeleniam a podobne, takže chcel by, aby bol založený taký tým a samozřejmě no, to tak nikdo nechce založit, lebo každý ano. hovori, že, alebo teda to hovori, že, no, ale nechceme strašit lidi, já nevím, co nevím, no, čo. No, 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 nebudeme vyvolávat paniku ano. a tak dále. Ano. Takže ano. jako klasický téma, takový to Richard Kraus versus politika versus ano, <laughs> vedení. Ano, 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 tak, tak. No a no teraz a... v jednej tej pauze, nebo ten uh, seriový vrah si nevraždí jako, že by každý druhý no, no, den, no, no. hej? Každý druhý den. Ale dává si trošku dlhšie pauzy, Ano. Což je taky An... důvod, jako proč mu nikdo nevěří, že ano, třeba to ano. je on pořád a tak dál. Prese. A mezi takými to vraždami se udějí nějaká další. Bízerné vraždy. Ano. No. A, ty a ty oni si... už teda celé, celá ta partička z kancelárie 141 ano. zrazu si absolutně je jistá, že či teda ještě bojují s tím s Ondrejom, čo samozřejmě aha. nevedia, že se volá Ondrej, hej, v tom momentě ještě. <laughs> s Albo se jim do toho motá někdo jiný, alebo vlastně čo se děje. No a celé to samozřejmě dopadne určitě dobré. <laughs> ne? Lebo však, jak by to dopadlo. Takže... <laughs> jak by to dopadlo jinak, no, no Takže áno. no... <laughs> Dobře, já ja, ja to čítam, lebo ta audio kniha ještě je načistená, nie, nie je sfinalizovaná, takže jsem se pustil do tej um, čítám to s ktoré jsme <laughs> mali. <laughs> Nebo no, že jsi nemohl vydržet těch pár dní kvůli tomu? No ano, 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 to, je, že to chcem, <laughs> chcem čítat, ale keď uh, čítať můžem len málo, takže nejsem ještě moc daleko, že jeden večer jsem čítal a jsem někde, já ja nevím, asi v tretině. Hmm. Tak, no, a to si no, to potom dobré, můžeš nakombinovat? To je můj nový objev Já se dokonce těším, protože potom, když se audio kniha natočí, tak treba spravit nějaký kontrolný posluch. Buď po mě, nebo aspoň taky náhodný nějaký, ale treba spravit kontrolný posluch. A problém je, že v momente, kdy jsem tu knihu nečítal, Aha. tak neznášam robiť ten kontrolný posluch, protože lebo sa ti to prezradí, že málo jo, kedy celou knihu v rámci kontrolného posluchu, Aha. že sa robia, že potrebuješ kontrolovať všetky kapitoly, či to dobre začína, či to dobre končí, stredia a tak ďalej, hej, že či tam niečo, niečo nechýba. No a, a čiže nepočuješ celú audioknihu, nevenuješ tomu treba z 11 hodín, ale dajme tomu 2, 3, 4, hej. Aha. A to si tu knihu akurát tak jako rozrobíš. Čiže to je lepšie robit, robiť, keď, keď, už máš už Že vieš, o čom to je, lebo inak tam potom počuješ všetky mená a potom vopred relatívne tušíš aj o čo ide, aj kdo by mohl být vrah a je to, je to nemilé. Takže uh, preto by som chcel mať načítanú skôr, než uh, dojde na kontrolný posluch. Aha. No, dobre, čo? Jakože... Taky to, že... to pohled do kuchyně, vydávání. Oh, no, tak to je v těni. Takže túto tuto audioknihu určitě a ještě nějakou. Ano. A, a můžeme jako, rovnou tak... skočit na autora, díky kterýmu právě potřebují ty lázně dlouhodobou meditaci. Mm -hmm. Já ja bych předsa ještě, <laughs> ještě bych to přibrzdil, a bavili jsme se teda Pomsté sladká AS. Ano? To bychom odporučili, když někdo chce nějaký humor. Hej? Mm -hmm. K tomu Dánovi. aby, aby teda Dán sám o sobě je mírně humorný, takže. To tak je pravda, no? a... To nie je až, až taká, z toho by si asi až také vrázky podle mě nemal. Ale já ja jsem se chtěl zeptat, nebo ty si vrával, že a, thriller, a, a, ústav, ústav je thriller, alebo je to skôr horor? Asi skôr horor, ne? Horor, no, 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 no. Mm -hmm, OK, či to by byl horor? keď je detektívku někdo, tak samozrejme v tieni, ale tak to je ako povinná jazda. A, a, keď by thriller, tak, tak... máme, máme. Ano. A tiež je to nová, nová kniha a nová, Aha. nová audiokniha. Audiokniha sa volá Cesta domov, autorom je Sebastian Ficek, interpretom je Peter Kočiš, vydáva public so Publixing a má to približne 10 hodín bude to tiež vycházet celý týždeň a tiež je to úplne horúca novinka lebo uh, kniha a teraz som si není jistý, či vyšla už pred pár dňami vyšla Myslím, ja som ju našla asi, že vyšla ano ano a ale trzeba ide hneď v zápeti. ano a ešte by som doplnil, že samozřejmě je to v spolupráci s vydavateľstvom Tatran a. Jako vždy u Sebastiana Ficeka. Tak tajomný, útočiaci na nervy, no prostě je to autorov nejstrašidelnější thriller. Sa už tady povrám. to, když jsem postitul. si přečetla, mm -hmm. tak mm -hmm. jsem si říkala, super, takže autor, který už mě zničil těma předtím, tak teďko má ano? ještě, jakože ještě strašidelnější, no ta tepecka. No jasný. Tak jdu si přečíst, o čem to je. <laughs> tak, čiže pokiaľ jste pokiaľ ste čítali alebo počuvali, počuvali Pasažera 23, alebo například Terapiu, alebo albo Izolovaných, mm -hmm. tak to jsou všechno uh, audioknihy od Sebastiana Ficeka a táto je teda doplňa interpretie rovnaký a uh, v Izolovaných byl Přemysl Boublík, lebo ano. toho napísal Sebastian tu s tím napísal doktorem, ne? s uh, Michalem Čokošem. Tak ten to zase píše to napísal sám. to zase sám, je to teda úplně nové, vycházelo to před pár dňami, alebo týždňami i v Německu, že to je naozaj novinka, aj, novinka. Žhavá, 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 novinka. Je úplně novinka, novinka. Kráso. Co no, bychom povedali o obsahu? Takže, čítal ale si, lepší je... si jsi, toto knihu? <laughs> ano, celou. <laughs> <laughs> no, já jsem Podívej se, každý já má čítal. autory, uh -huh. který ví, ty třeba... A tady to je dobrý, že to je přesně autor, který u nás obou splňuje ty kategorie. U mě je to kategorie no. autor, který ho vím, že si nikdy nechci přečíst. U tebe Aha, je to kategorie, no. jakmile něco vydádu do toho. Ano. A tak něco když to můžeš popsat. <laughs> no, počkej, počkej, ale já jsem myšel, že to, to je u mě autor, že ještě to ani nevydali a už jsem chcel jít do toho a už já. jsem myšel do toho. Ještě je ta výhoda. To je, no, to je velká výhoda, ano. Ano, to je velká. No, ale tak či tak, uh, Trebar tu, že to zase. Ako poviem pohled do kuchyně vydavatelské nebo že, že člověk by si povedal, že je to, to je super prostě člověk si tam může přečíst knihu no áno, ale já jsem tu knihu prose knihu kterou by jsem běžně prečítal za já nevím 5 hodin hej? No. tak jsem ji čítal asi nevím, 10 alebo 15 lebo treba spravit přípravu textu. Já, Kápe, že jsou tam cudze jména, jsou tam cudzí slova, prostě jsou tam nějaké věci, které treba nějakým způsobem předpřípravit interpretovi. A zničilo a... ti ten zážitek? Nezničilo mi to, ale jakože dost mi to zpomalilo, lebo prostě Aha. musíš si jako robit poznámky a, jo, jo, jo. a prostě nějak to dostať do, do písomnej formy a aby si to mohla odovzdať interpretovi. Čiže uh, se to natiahlo, vieš, že dlho to trvalo. Lebo jinak mm -hmm. chytíš, těšíš na nejakú knihu, těšíš sa na thriller no, alebo chytíš, zavrtaš sa prostě do perin, jdeš, bum. Odložíš to o čtvrté nad že ho to čítané. No ale tu to nešlo, to som musel prostě tu prípravu uh, pripraviť ja ako prípravčí. To No. Ale teda, mám načítané, bylo to výborné, výborné jako vždy. Tak Nevím, já zkusím předestřít to, co říká ano. anotace, aby ty si neprozrazoval jako vlastně spoilery, protože no, v té anotaci to se toho úplně moc neprozradí, Ty je jenom ano. úplně jakože ta premisa, ten začátek, mhm. ten, ten rámec. Takže máme dvě postavy, jedno je Jules, Můž, já jsem si myslela, že žena, ale zjistila jsem, že muž, který to pracuje bolší. na lince, kam ano. volají vlastně ženy, co se, jakože, mě přijde zajímavý už tady ten koncept, co se jako cítí ohrožený nějak, jakože v noci a potřebu slyšet něčí hlas, aby jako provázel, aby se cítil v bezpečí? To ano, je ta pointa? Ale je, ano, ale to je, to je reálná. Jakože linka, existuje. linka bezpečí? Ano, taká linka reálně existuje. Okay. Uh, myslím, že se v Německu je to Heimweg telefon. Punkt okay. DE je web stránka, ak se nemýlim, a pochádza to myslím někde zo severských krajín. Okay, okay. ono to reálně existovalo. V těch severských krajinách on to vlastně hovorí, že kým v těch severských to jako platí štát, Aha. Hej, tak v těchto z Německo, je to postané na dobrovolnických příspěvků. na tom, co mu ľudia darují. No a například v Čechách na Slovensku, nič něčeka neexistuje, takže tu prostě Takže si to, to tady tady ještě ovela ďalej, <laughs> no, tak. Ještě ovládej, ano. No takže pane Jules pracuje ano. tady na té lince, kde vlastně reálně ote. No on doteď... tam až tak nepracuje. On tam jakože je tak. odpovídá teraz, teda zvedá telefony tak. Ano, lebo tam pracuje jeho kamarád který potřebuje něco si vybavit a potřebuje, aby za něho... Jules zaskočil, tak Jules je na té linke, se vyskytně, ale on tam jinak jakože štandardně pracuje. Tak to jsem ale s anotace nepochopila. No vidíš, no. Ale tak neumím číst na zřádky. to máš mě tu, aby já jsem ti to upresnil. Tak však, prostě Takže ale to je taková ta klasika, kdy potom tam lidi píšou, no ale to není úplně takhle. No ale to nevadí, však my si můžeme něco občas vymyslet a domyslet a premyslet. A... No každopádně, zavolám mu, zavolá mu ano? Klára. Co je žena? Klára. Ano, která je přesvědčena, že jí sleduje nějaký psychopat, ano. který, já myslím, že má nějaký jméno, ten, ten vrach, ne? Nějaký jakože kalenařový vrach nebo něco takového. Ano, ano, který ano. vlastně jí řekl, jí napsal na zeď datum její smrti. A to datum, ten, ten den, začíná teď. To a to je všechno, co dál. chcete měnit. Mm -hmm, mm -hmm. Pokud to schápu správně, tak se budeme potom vracet do minulosti a vysvětlovat všechno a tak dál. No vlastně nevíme. Chceš kupovat, že? <laughs> <laughs> Ale je to napínavé od začátku Já do Já jsem konca. si četla ne? recenze. Tak, gumička od Trněk, ano. No. Jednu recenzi specificky. Ano. <laughs> a teď okay, mi dochází, proč byla jenom jedna recenze, protože je to super novinka. Úplně <laughs> čerstvé, Ano. <laughs> Tam bylo řečeno, že vůbec nemáte čekat, že budete vidět, co se bude dít, že to je specialita fyzika, že je takový to zamotání děje, zavádění vás do uliček, který nakonec jsou slepý, šokující ano. popisy, že prej to vůbec ano. není pro slabý povahy a tak dále. – To já nevím, o tom jsme se většinou znamenali. – Já bych vůbec nedala, jakože mě stačilo jenom číst, jakože o čem to je a už z toho hmm. jsem to nebyla spokojená. – A takže já jsem ten soudce toho, ty slabý povahy, to jsem, já jsem jakože... Definice slabý povahy. Okay, okay. <laughs> Takže no. uh, všichni mm -hmm. ostatní, Takže vy si to můžete užít. Což podle mě se většina, drtivá většina fanoušků audioknih, audiolibrixu a tak dále, mm -hmm. severské mm -hmm. literatury a tak si řeknou jo, ok, hm, super. Jasne. Pohodička, já vegetígo, na ano, hm? na Seversku to ani nemá, hej, to bude dost do pohody. No. Taky slabý německý odvar. <laughs> no. Ano. Ty řekni, A jedna teda hovorí, kreskupy. že jde no. o exkurziu do bahna lidské duše. To mě taky přijde zajímavý. No, no, no. no, no, no. Okay. Jaký byl tvůj zážitek při dlouhém čtení? Jakože, kde by si hodnotil tuhle novinku na svým pomyslným osobním žebříčku Ficekových knih? Mm, Rozmyšlám, že vlastně nevím, či by som, tak já od 1 do 10, 10 10 by, by byl jakože s bodou, mm -hmm tak väčšine Ficekových by som dal asi 10, mm -hmm. niektorým 9. Ako menej okay. by, som, by, som, nedával, hej. naozaj ma žiadna ani trošku nesklamala. To je dobrý, no. A túto, no niekde, no, neviem, že či tých 9 alebo 10. Viem, že jedna bola taká slabšia, ale to nebola, nebola táto. Čiže asi 10. Asi, okay. asi som dal 10. Naozaj, že ma to, naozaj ma to dosť bavilo. Mm -hmm. Konec bol zaujímavý, prekvapivý. Nebol až taký nejaký že by bylo nějak extrémně neuvěřitelný. Okay. Čiže dobré, za mě jakože velmi slušné. Dál hm? Tak uh... dá by som asi <laughs> no buď prvná... 9 alebo 10, hej, že možno ta, ta desina, veš, za, mě je to, za mě je to asi ten pasažer 23, který byl pro mě prvý. Vieš, že, Já si, takže to, potvrzuje proste... moji teorii, že vlastně kdy to bylo, kdysi, protože teďko, a není to tím, že teďko už vlastně víš, že to můžeš od toho autora čekat. Víš, že tehdy jsi došel do nějakého nového autora a nevěděl si vůbec. Může být, že... ano, že no, a že oh. wow, to je. A teďko už jako, že no. čekáš tu kvalitu, takže jo, hm, dobrý. <laughs> dobrý, ano, dám, dám mu, dám mu 9, OK. <laughs> Připomínáme, že uh, Sebastian Ficek Dává na seba e-mail, jak byste museli napísat. Nikdo se nám v té že nikdo nechtěl No nemá nikdo jsem ráda, Že by jsem byl ochotný, že by jsem preložil o budu bude by něčím překládat. Ano. A Dobře, taky nikdo nechce. nechajte tak. Vy si s ním no. nechcete bavit. Ano, prostě. Bodka. Uh, Tým bychom uzavřeli humornou, hororovo detektivno thrillerovou část tohto podcastu velice zajímavá a. sekce, jakože když to sloučíš, tak jakože. Tak ano. A než se vydáme do také, jakože pohodovej sekcie, aha, aha. tak by sme si mohli povedať, čo je nového. Okay. Čo sa deje u nás, čo se deje u vás, čo se deje vo svete, prostě čo, se deje, Ta tak, čo sa kde, kdekoľvek. Tady tak, čo tramvaj. Aha, tak to je velmi zaujímavé. Tak já by som zatiaľ povedal, ja som sa dočítal, že herci s filmov Pan Prstenov a Hobbit chcú vraj kúpiť dom spisovateľa J.R.R. Tolkiena a usporiadali na to dokonca finančnú zbierku. Tento dom by sa mal skoro dostať na trh, akože by sa mal predávať a oni by ho chceli zachovať pre fanoušika a vytvoriť z neho literárne centrum. Zaujímavé, že? To je hezký. Zpráva pochází za CNN, takže mala by to být pravda. Mně se líbí, a... jak se, se najednou, jako, nebo ne, najednou, Aha. jak se jako pomalu stáváš takým fanouškem Tolkiena. Vůbec, vůbec jsem nestávám <laughs> fanouškem si... Tolkiena, ale včera jsem čítal zprávy, to je normálně, že seriózné, Seri toto jsou normálné, jakože zprávy také krátké správy u nás denník N hej. Aha, aha, a oni má takú aplikáciu, že minuta po minutě. No jasně, to máme. A toto taky... byla jedna z zpráv, že hm, tak tam to doprí právě, že Sorry, okay. to je zaujímavé. <laughs> no <laughs> okay. vidíš, já jsem třeba nic ne našla, že je Tak ano, Ale ty dalšího. si ani toho hobit na No přesně, přesně. Takže... Mm, mm. uh -huh. no, kedy? kedy budeš čítat Hobita? Asi přes Vánoce. <laughs> ano. Slovaš? Uh -huh. no, uvidíme. No dobré, tak to by bylo. Ale vím, odomě. co se děje u nás. Ano, že čo zaujalo, čo se děje u nás. Co u vás? Adventní... Co se děje u vás? Jmenuje se to adventní kalendář. Je u nás, je jako, na jako Audiolibrixu. Mm, mm. <laughs> je od 1. prosince, asi vás to nepřekvapuje, spuštěný adventní kalendář, stejně jako každý rok. Jenom, decembra, si ano, decembra. Decembra, jestli jsme ano. se o něm už bavili. Asi Jsem nebavili, jenom tak na lehce. na rokách, že prosinec, že... Jože, že, oh, a prosím, co to za měsíc? December. December, tak, ano. Každý den si může otevírat, otevírat, o otevírat okýnka. zlá zpráva je, že mě jsou v těch okénkách čokolády. To je, Takže je zlá Za mě to zlá zpráva není. Ale dobře, pokračuj. Jasne, okay ale dobrá správa je, že jsou tam lepšie věci. Ano, jsou tam lepšie super. Lepšie prosím šokoláda. Prosím jsou tam věci, z kterých si nepokazíte zuby, ano. z ktorých nepriberiete. Ano. Sú tam věci, které vás zabavia, jsou tam věci, při kterých uh, můžete ušetřit, jsou tam věci, při kterých můžete vyhrať audio knihu zdarma. Ano. Proste. A nebo už třeba máme výhercu už z toho... Uh, to z toho bol, poznávačky to super? obalu včera? Ano, ano, ano. No, vzhledem že to ráno, hm? možná, že ano. máme, protože kačka ho vybírá. <laughs> a ta pravděpodobně právě okay. už jakože vybrala. Ano, <laughs> lebo, jsem soutěžila já, tak jsem celé vědět, že chtěl vyhrát. Som náhodou, mm -hmm. či jsem náhodou nevyhrala. Řekni ti to takhle. Mm, ne. <laughs> Aha. OK. Či jsme vylúčení. hej, aj s rodinou v slušně kústej, Rozumím. rozumiem. Máme smůlu. no, dobrá, no, tak super, fakt tak díky. No, já lebo som ja jsem, som, keby som, no. keby v tieni. A, a, bys ještě a teď by se ještě je nemohl. A teď by se ještě nemohl. Sladka. Prosím? Ale teď by se ještě nemohl. No, teraz ještě nie. Jo, by si šetřil ten kredit, jo, že ty bys vlastně ano, ano, že by si vlastně dostal ten kredit, že a počkal si, až Ano, tak si, tak až jsem si jo, ještě, prostě jak do presetka, by si tak si dal. Já jsem tady mám kreditík. Zosobo ano. A na co ho vyměním? Uh, já jsem jinak taky soutěžila, ale jenom sama, že jsem to neodeslala. Jsem si přesně, já jsem si přesně říkala, nebudu to odesílat, ať nám tady jakože to. Za prvý každý se práci, není čím statistiky a tak, víš. Mhm, mh, jasné, já jsem to odeslal a, a. Ale uhodla si všechny. Že jsem já jsem uhodla všechny. No, myslím, že ano, to je to velmi, velmi. No nevím, však nech Katka pově, ale, ale myslím si, že jsem ho Já jsem to právě to, i... to nebylo moc těžké. Já jsem, já jsem poprvé Protože Aha. většinou v předchozích letech jsem tady ty soutěže vždycky chystala já, takže jsem byla v té pozici, kdy vlastně jenom vám jsem předávala, že můžete se zahrát. A já si letos užívám nehorazně to, že jsem poprvé, že i já můžu hrát. Wow, čiže ty už nerobíš ani toto, hej? Neudělám to <laughs> <mě> nic. <laughs> no dobré, ok, tak dobrá, vědět, že ani toto už nerobíš. No tak super, tak je ještě něco, co robíš? <laughs> Okrem toho, že občas náhraš podcast. Dívám jako. se z okna, čtu knížky, to je všechno. <laughs> Mm, OK, dobre, super. A niečo pracovné? Ani <laughs> OK, mocné. Dobré. Adventný kalendár. tak dáme do pozornosti. i otvoriť, lebo čo je ešte na tom, že pokiaľ budete pravidelne chodiť no? a otvoríte aspoň 23 okienok, čo ak ste doteraz neotvorili ani tak jedno, bude svou... trošku problém, ano, Ale <laughs> pokiaľ otvárate a zachováte si tempo a podarí sa vám aspoň tých 23 okienok otvoriť, tak 500 vernostných bodů. Ano, to je sleva 100 korun. To je, to je slušné. Ak se vám podarí otvorit 18 a viac, což stále se dá zvládnout, no. i keď v pondělok... O no, no, <laughs> ano. Tak 250 vernostných bodů. A? To je sleva 50 korun. No prostě ano. vyhrává jakoby každý, kdo splní nějakou, nějakou podmínku. Vlastně mm -hmm, v minulých letech mm -hmm. jsme vždycky měli soutěž, kde vyhrál jeden člověk. a teď. teďko Budeme mít spadla, spoustu výherců. Odmeníme, mh, odmeníme prostě, odmeníme vela z vás. Ano. No. Jasné. a zbytek už je na vás. Otevírejte okýnka, zjišťujte, co tam máte za dáreček, za překvapení. Mm -hmm. Jsou super tam věci. A co chceš prezrejt, že co teda bylo, co bylo? Prvého bylo, prvého Prvního bolo, byl klasický wallpaper. wallpaper. Já už mám nahoděný na mobilu. Já, já ano, taky, na, na počítači. Hej, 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 já a přišel nám včera přece, včera tam přišla zpráva od jednoho zákazníka, který si to vytiskl ano. a udělal si z toho přáníčka, to je ano, krásný. A to je super, to je nádherné. 2. decembra bylo Sleva na sedmý smysl. Ano, na sedmý smysl. Nebo první 50%. díl Dobrá, mm, mm, dobrá. Bylo to super. Že, a mělo to dobrý ohlas. My jsme no. si letos totiž řekli, že na ty o, slevový okýnka už jsme prozradili, že tam budou se nějaký slevy. Upřeme pozornost na audiokní, který vám možná Třeba unikají mezi v tom závalu těch novinek a tak, tak dále. Tak, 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 Takže ano, ano, s, ano. tak jako rozsvítíme reflektory na věci, které jste si možná nevšimli, které třeba ještě neobjevilo tolik lidí, ale jsou podle nás super. Takže tak. Ano, ano, Takže vlastně je to nejen slova. Ano, ale je to nejen slova, ale vlastně možnost objevit něco super. <laughs> tak, presse. Inak jsme Ale... si overili v minulom děle, že Libor s čím nás počívá, ne? Ano, poslouchá, posil. Zase ho zrak zdravíme Libore. Ano, ano zdravíčko. <laughs> <laughs> tak ten nám odpísal potom že, že ano, mali bychom do něj za že? Něco rozbitného, Ano, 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 ano no, pro ně, tak, nebo akvarko, nebo něco rozbitného máme se podam hned koupit ještě teraz a doneseme na nejbližší akci albo keby jsme se s nimi len tak střetli někdy, že, že prostě Tak prostě víš, něco křehký o sebou, že? Jasný. Nemusí to být świetkiny, čo keď świetkiny náhodou nebude, tak môžeme len tak výlet prostě a vezmeme, vieš, pod pazuchu, že pojďme někdy do kaviárny a vezmeme prostě pod pazuchu něco rozbitné. Ne? Prostě, aby jsme zachovali tradície. No, včera třetího byla teda pro nás včera, Aha. pro vás už ne. <laughs> byla poznávačka obalu audio knih, kdy jsou aký, jako že... Pravený, soudíš ano. audio knihu podle obalu a vy poznáváte, co to je. Ano. A dneska, pro vás to ano. tak zase není dneska. Ano, těch čtvrtého, pěto, Tam čtvrtého je. Bolo. Aha. Uh, náš vzor pro dopisy Žižko, že jste chtěli pro děti si vytisknout, nebo pro sebe, ale máme tam takovou tentokrát verzi, jako že pro děti i pro dospělí. A to je, že vlastně děti si můžou, teda ten dopis Žižko, samozřejmě zase jako nebráníme, a pro dospělé, pokud nechtějí tak je tam takový jako to-do list, takový seznam věcí, který vás hodí do vánoční pohodu, kdybyste si chtěli jo, navodit vánoční náladu, splnit si nějaký úkoly, dělat, tak můžete si Aha. získat. A velký audioknižný prýzkum. to si Dále úplně se A co <laughs> si chcela, Ne, jakože jsme vymenovávali, ale neukončili však, jsme to, jakože Ukončili, když zpadá, že a že ten, ten, No jasný, ale neukončili jsme, jako, že ten kalendář, okay, tak Ale máte... co to ukončí, tak a tým ukončujeme, co je v a teď pojďme se bavit dělej. Všichni tak. No, Dobře, tak je to ukončeno, no. Velký audioknižný knižní Stále probíhá. Do můžu ano, Lidí, stále ano. lidi, probíhá. Lidé mohou odpovídat do, do konce roku, do 31. decembra. Okay. <laughs> takže stále platí, prosím vás, pokud se nevyplnili velký audioknižný prieskum, chodte, vyplňte velký audioknižný prieskum. Tak maximálně prízkum. 10 minut. My vám ale za to dáme šanci vyhrát nějaký komplet, no, hrajeme o 22 audioknih, takže... U, u, 22 audioknih, ty kokos, no to je pomaly na celou sběrku dána, albo možno na celou, že tolko by mohlo Minimálně v tění tam může knih. být. Můžete si šetřit ten kreditek. Ano. Dobré, Darovat audioknihy. Ano, můžete darovat audioknihy. My jsme to uh, už víckrát zmiňovali, že, jo, že můžete vybírat mm. i jednom jednu audioknihu. Už jsme jednou i no. zmiňovali, že vlastně najdete na webu takovýho průvodce, pokud se nevíte rady, komu co koupit. Ahano. A já jenom chci říct, že jsme ho trošku jako updateovali a najdete Aha. tam jakože novější ty a nějaký nový, ještě nový typy. Takže pokud chcete někomu udělat radost, ano. myslím si, že audiokniha je... Poteší. Ten zaručený dárek jakože mm -hmm. Mm -hmm. udělá radost. Podle mě těž. Tak uh, funguje to tak, že vlastně vy si... Kniha je těž klu... dobrý no. dárček. Pojďme ano, to roky. je to pravda. Že, papírová kniha je absolutně dobrý darček. Ano. No ale v momente, když se nechceme moc stretávat s jinými lidmi. Ano, přesně, jak mi to pošleš a to. Tak uh, toto je podle mě najhygienickejšie, čo se dá <laughs> najít, Že někomu pošleš audioknihu. Ano. Hej? A ještě vlastně, je to tak vlastně... hezky, že mu k tomu můžeš... Přidat vzkaz. že vlastně to koupíš za jeho e-mail. a vložíš si zprávu a, a, můžeš tam ano. prostě čokoliv napísat, milé, rostomilé. A my ]koliv. už tomu člověku, že ho posíláme, zprávu hmm? s tím, že někdo tě má rád a daroval ti super. Ano, ano, ano. Už, už samotná ta zpráva, naša zpráva, ten My si myslíme zcela objektivně. Je milý a rostomilý. to ještě něco připíšu. Potěší. Mě, tak je to ještě milší a ještě roztomilejšie. Ano. Čiže darovat se stále dá, je to podle mě feature, kterou to jsme tento rok pridávali ano. a myslím si, že to byla taká asi najdlhšie očakávaná a najvěc žádaná. a teraz pred Věnocami určitě velmi, velmi populárna, uh -huh. takže dáváme do pozornosti, keby jste náhodou <laughs> nepostrahli. Tak. Čo je nové na blogu? Na blogu nám přibyl článek uh -huh. od Renči, ahoj, uh -huh. ano, určitě poslouchá, A všechno poslouchovala ještě dřív. <laughs> a o tom, jak zvládat práci z domova s dětmi, protože má doma dítě a byla ano. v tom, byla, nebo je pořád v tom stavu, kdy vlastně musí nějakým způsobem organizovat den tak, aby dítě bylo spokojené a ona byla spokojená a zvládla práci. My jsme no jeden dobrá, z těch čo, typů... Tak těžké na tom, že záraždě do pivnice na 8 hodin. Jakože <laughs> dá na čo tam k tomu tým. článok. <laughs> no čo? k tomu nemám komentáře <laughs> stačilo, to stačilo prostě jedno veto na twittery napísat, ne? na co jsme na toto písali blogový článek a <laughs> nebo napsat dobra. tím, co unášejí ty děti z toho do toho ústavu, tady máme jedno kviz vednutí <laughs> já jsem si jinak psala s tím s, s jedním naším zákazníkem a on psal, že, že už dostal vánoční dárek letos dopředu a to, že se odovřeli školy a děti odešly do školy <laughs> No a to sa u vás, hej, ale u nás na Slovensku stále je otvorený len prvý stupeň, to okay. znamená prvá a čtvrtá trieda a piatá a vyššie, tie sú zatvorené, hej, a teraz se tu náš skvelý premiér s naším uh, skvelým ministrom školstva doťahujú, hej, no hrozná, akože velká, veľká koubojka je okolo toho a myslím, že rodičia sú z toho akurát tak na práške, hej, tých starších, uh lebo -huh. piatak podľa mňa je stále dosť malé dieťa, hej. Ano. Na to, aby si ho chcela mít celý den doma. Aha. No a kdyby ne? si právě hledal nějaký typy mm -hmm. na to, jak si ten den zorganizovat a tak dále, tak můžeš jít na náš blog a tam si to přečíst. Mm -hmm. My jsme jeden mm -hmm. z těch mých nejoblíbenějších typů uh, říkali už v březnu, teda v marci, když jsme měli uh -huh. ten live stream, pamatuješ, uh -huh. jak používali uh -huh. to OUŠKO, víc vám neprozradím, uh -huh. najdete to v blogu. <laughs> ano, dobré, ok, super, tak uh, nalinkujeme samozřejmě ano. tento článok. Dobré, je ještě něco nového, o co by si se podělit, nebo se vrátíme naspět k audioknihám? Můžeme se vrátit, protože těch je tolik nových že <laughs> to ale klasicky toto je také období, a tomu nerozumím, že se to všechno takto vychrlí před Vianocem, je to velmi, velmi zaujímavé. Egyptian Sinuet, Mika Valtari, uh. Lukáš Hlavica, One Hot Book, 40 hodin. Ano, 40 hodin, tohle jste taková ta, jak jste třeba občas jednou hodin. za rok, ano, jednou za rok jste od One Hot Booku na takovou tu jednu epickou, takovou tu obrovskou mm. audioknihu. tohle je ona. No, prosím. A znova zopakuj, že to má 40 hodin. 40 hodin? A 3 <laughs> minuty ještě. Wow, wow. 40 to Je, je to jakože slušná nálož. Keď u 29 mne stávají vlasy dubkom, tak u 40 um, úplne. úplně. Egyptiana sinueta, my samozřejmě máme. Měli i ten názov bol, hned povedom. že jsi říkal, to to známe, to už máme. Ano, ale máme ho v dramatizácii. Ano, tam má, má něco kolko? přes pět hodin. Pět hodin, no, pět a půl tak hodiny. Je tak tak je Jakože slabolinky od varu. A častá recenze byla, že je, yeah, to je škoda, že je to zkrácený, abych si to poslechl celý. Ha, teď už můžete. <laughs> a teraz bude, je, to je škoda, že to až 40 hodin, to je asi jdem radši tu zkrácenou To je strašně moc. To je jinak možný, protože lidi vždycky chtějí to, co nemají. Ano, je to. No tak teraz mají na výběr samozřejmě obě dvě možnosti. A je, je, teda je ta dramatizace stále v právě? Ano, ano, je. Mohli tam je, je, je. vypršet práva. Protože já mám třeba k dramatizacím takový vztah, že je mi jakoby za těžko poslouchat něco, co ještě neznám. si to dává smysl, jakože hůř se mi dostává do toho, děje, když nevím vůbec o co. No, jde. no, lebo je, to, lebo je to zkrátené a často to býváš moc osekané, že název a takým tým. Mně například na dramatizacích vadí taky ten, že je to tak, jak pro takých méně chápavých, správně. No je, jasný, že, že se tam musí doplňovat scény, jakože nějakým vysvětlíčkama. Že se opisuje, co se děje. Ano. Hej, furt se tam volají menami. hej, aspoň na náčetku, no že pane ten a ten a Aha, slečno táta tá, a potom vidím, že jste si je, že, že to také nečekáš také vety od jako kvalitné literatury. Ano, chápu, chápu, chápu. Takže já, já ty dramatizace moc nemusím. No, taky tak ne, ale my uh, jsme třeba výjimka, je spousta lidí, co je má rádo, co já, na ně ne nedá dopustit. Já tomu samozřejmě rozumím, ale teda ano, priklonil bych se na tvou stranu, že do té dramatizace by jsem išel asi až v momentě, kdy som no buď měl prečítano nebo výpočtu, ano, že. to může být podle mě zajímavý zážitek, Ale zase, jsou lidi, pro který je to rovnou Jasné. klidně, jděte do toho, ale pro nás byste si měli vyhradit 40 hodin. 40 Ty. hodin, no. Uu, Já bych chtěla no, říct, dobré, že teďko taky... poslouchám audioknihu, která má 56 hodin, takže 40 Aha. hodin je vlastně jako ještě zase novelka. Ano, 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 ano úplně, úplně slabolinky odvar. Jinak ten King chudák, že toho tu dobré, jako to To je neuvěřitelný, že... přesně. Neuvěřitelný, ano. že King zrovna je jednou z těch kratších audioknih to je, je název velmi, velmi zaujímavé a zvláštné. No nic, Mikaval tady se touhle mala... audioknihou proslavil, teda ne audioknihou, on se proslavil tou knihou, ale... No touto audioknihou, on si tak hovorí, <laughs> že napíšem něco, co by Viedeli... mohlo dobře fungovat jako audiokniha. Přesně, tak asi v tom ano. roce to 1945. Jako Přesně, ano. ano. on si takhle v tom roce 1945 stahl. Hmm. Ano, on hovorí, že sedul... tak, aby se to zmestilo prostě na pod 30 uh, kazet. A snad Hej. to někdo natočí, a hlavně v češtině, protože to je takový jazyk, který podle mě pro to mí dílo. Se na to úplně hodí. Ano. ano tak to, to byly jeho myšlenky. My jsme našli jeho deníky a. a to tam bylo napsané, takže to, to, to není, nic si, si nevymýšlíme. Ano, ano. Ještě ovražená všechny ty pásky, aby to byly dobré MG tonky, alebo tak. Hej, prostě žádné japonské značky. No, no každopádně, Egyptian mm -hmm. Sinuhen. No. Je to jedno z nejslavnějších historických děl, je to jakože historie. Teď mm -hmm. jsem to řekla, je to jakože historie. Není to jakože historie, je to z historie. Je to z historie, ano. Brzo pochopíte, proč jsem tam přidávala to jakože, protože já už myslím dopředu na to, že, že vím, jak to psal a, a tak dál. To z těch deníků všechno a vlastně tehdy, když jsme šli v roce 1945 na kafe a tak. Um. Jasne, <laughs> Naše hlavní postava. Jsem se, já už jsem se ztratil. Dobře, takže jdeme na, na popis. jsem posluchači, česků, ten popis už naozaj, že... No. Naše hlavní postava je sirotek, který ho najdou, potom jeho rodiče, v řece na kolíbající se rákosový. V no, tak ty to hovoriš, jak by tam plával, hej, alebo se vznášel. No, to hej, taky prosím. pravda. Najdou je ho v řece. Prostě, <laughs> prosím tě, rákosová loďka ty. je prostě, jde po níle, rákosová ano. loďka a v něj, kdo je, je to v, něj, v, něj, v něj, je v něj egyptian sinuhet. Ano. ano. No, no, oni ho vychovají jako svého. A najde jako ho své, tam, no. a Kipa. Ano. On najdu v této, v této loďce. No asi ho vezmu, že je, aha, jaké pekné dieťa, hele, kipo, nechceš tu nějak babetko? no, chce okay. som trošku iné, Chce som asi devčatko, ale dobré, tak zoberme si aj toto, hej. Bohu, kedy sa tu po této rieke poplaví zase nějaké ďalšie iné. Ano. Hej, tak si ho vezmu, ano, A uh, ho vychovávajú, hej, ujmu se ho, no a rastie, rastie, rastie a chce sa stát bojovníkom. Áno. Ale? Ale, ale, nakoniec sa predsa rozhodne pokračovať v otcových šlapajách a študovať medicínu. Áno. Uh, otcom myslíme asi tohto adoptívneho. Áno, ano, ano samozrejme. <laughs> jasné, jasné. Čo ho tiež dovedie k Amenhotepovi tretiemu? Churavému. Faraón, já nevím, jak by nami, sa to je to ano. neviem, Ty to si to překládáš, to... Ano. čiže k chůravému, nech to znamená čokoľvek toto slovo. Nemocnému. Uh -huh. Ano, čiže k chorému asi, alebo chorlavému možno, hej? Amenhotepovi třetímu, který v zápetí umírá. Aha, takže A tam se roztočí kolotoč udalostí a zlých rozhodnutí. Ano, protože vlastně vy budete sledovat celý ten jeho život, on vám ho vypráví, celý ten svůj mm -hmm. život a to, co se děje. A vlastně na pozadí toho jeho života můžete sledovat taky poměry vlastně v Egyptě za vlády té dynastie... 18. dynastie ve mm -hmm. 14. století před naším letopočtem, to si pamatuju celý z hlave. No ale mě to v poznámkách, jak jsem si čítal přípravu, tak mě zaujalo, že věrné zachycení poměrů v Egyptě za vlády 18. dynastie ve 14. století před naším letopočtem, jako jak může být verné, jak my víme, že je to naozaj verné a jak by to vlastně verné mohlo být, že čo to nejakej, z tých že jakých dochovaných e... pramenů, ne? <laughs> Aha, ok. Dobre, ale to je akože dosť dávno. Je, je? no, je to dávno. Čo pred našim letopočtom. Ešte to zbavíme tak cez 3000 rokov dozadu. No 3400. Takže, 3, takže na začátku že, roku že, 2020. Že, či to je jakože naozaj tak verné. Ej, že... um, traduje se, Co my traduje se mezi lidmi, že věrné to je. <laughs> no, plenčí, ale dobré. OK, poprvé, alebo teda prvýkrát vyšel tento román. Ano. Je to, je to román vo Fínsku v roku 1945. Ano, a vlastně autor byl předtím, nebo ovlivnili ho jeho zážitky mm -hmm. z druhé světové války a on právě někde prohlásil, že vlastně psal o Vlastní době v historickém převleku. Což podle mě. Jasne. Čiže věrné zachycení poměru Dostávat další úder z toho, co si povedala, ale dobré, OK. Tak. Ale můžeš přece Prav. nastudovat historické prameny a zobrazit lidskou povahu tak, aby to bylo platné i v téhle době. Můžeš. A může to pořád a být věrný popis toho, co bylo řečeno by v těch I historických pramenech. <laughs> ano, OK. Co má potom, jakoby, a já si myslím, že to bude stejně tak i v téhle naší době, že existuje důvod, proč tohle je světový bestseller, proč se toho prodali miliony kousků, proč pořád, proč to má spoustu ocenění, proč pořád se o tom lidi baví, jako mají tady tu knížku jakoby na pědestálu takovým, a proč to pořád má vliv na lidi dál a dál a dál a dál. Že je to aktuální, že to přežívá. Víš? No vím, už mi to takto pěkně vysvětlila, tak už Ale ty pochybuješ. Ale mám své pochyby o té věrnosti. Trochu a. Tak, to už nechajme tak. No. Poslední novinka. Poslednou velkou novinkou. lebo samozřejmě zprávíme si potom mají také to menší okénko, tak je taky ten rychlý spousta nad kukučím hnězdom. Jdeme se rozprávať o audioknihe Klíčem je klid, autorom je Ryan Halliday, Interpretom je Ondřej Novák, vydavateľstvom je Audiolibriks. Wow, to je to nejlepší vydavatelstvo a nejlepší obchod na cel světě pod šírym nebom. 7 hodin 57 minut. Ano. Kdo jste někdy četl? No je... Jo, no. že jako ja, ja že to je Někdy četla? Já jsem, já jsem taky jednou četla, no? četla už jakože v životě. Bylo to docela Těž, fajn, co myslíš? Když jsem byl malý, jsem rozčítal jednu knihu a už jsem teda z polovička, no? <laughs> A jaký to byl zážitek? Jako? Nebo jaký je to kontinuálně zážitek? Zatěl dobré, jako zatěl dobré. No. <laughs> já jsem chtěla říct, že pokud jste někdy četli článek na našem blogu, který jsem psala já nebo Ivan o jakýkoliv jakože osobně rozvojový, tak už víte, kdo je Ryan Holiday. <laughs> ano, je to váš ano. <laughs> no, okay. A mimochodem, Carl Newport, určitě od něj znáte knihy jako Hluboká práce nebo Digitální minimalismus, o něm mm -hmm. řekl, že někteří autoři udílejí rady, ale Ryan Holiday distiluje moudrost a že tahle Ua. kniha patří k těm, který musíte číst. To jsem jenom chtěla tak uvést, jako než se budeme bavit, o ale čem to, to je. Je to pěkné a je to pravdivé, ale je to pěkné. To je fakt velmi pěkně povedalo. Mm -hmm. Víš, nebo někdy prostě si koupíš knihu? hlavně v zahraničí, to běžné, že rovno na prebale jsou testimoniál. No jasný, to je no. Krátke. A někteří jsou, ale jakože líbilo ale veľmi se mi často, to. Ano, ale velmi často je to, že z toho tak někdy až srší neúplně úbrimnost. Jasný. Hej. A naozaj to bývá také akože, také generické, že prostě uh -huh. tím neurazíš, uh -huh. ale to je velmi krásné. Či niektorí autory udělují rady, ale Ryan Holiday destiluje moudrost. Hm? Wow. Hmm, okay. No, a to Dobre, je podstata celá toho, co dělá vlastně. Aha, ano. Tady v té citaci jsme teďko zjistili přesně, o čem to je, protože Ryan Holiday je tady v té audiokníze inspirovaný vlastně antickou filozofií, stoickou hlavně, ale nejenom tím. Ano. A vlastně ty moudra... Tisíci let starý moudra, který dneska si pořád přeříkáváme a řídíme se tím, protože je to třeba, tak vlastně mm -hmm. převádí do moderního života a ukazuje vám, jako jak vám můžou pomoct ve vašem osobním životě i pracovním a tak dále. Prostě žít líp. A tahle, mm -hmm. abych to jakože se nezamotala, já jsem ano. to chtěla uvíc tím, že je to můj oblíbený autor, aby jsem jako to je taková ta omluva, víš, taky ten disclaimer, ano, ano, jakože, A, ah, to je to můj oblíbený tak autor, městě, takže teď jsme ano. v je za chvíli, takže prosím, já nás... prostě se koktá, <laughs> Prostě, ano, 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 tak. No každopádně, tohle to, je to, o tom, ono totiž ano. to je jedna z těch vzácných knížek, který. Ten název je, jasně vypovídá o tom, o čem to je. Ano, že <laughs> Je to o tom, o tom, že vlastně pokud chcete jakýchkoliv cílů v životě dosáhnout, pokud chcete podávat dobrý výkony a tak, tak byste měli v první řadě se soustředit na klid a na to nalezení nějaký stability, nějakého nějakýho klidu prostě. Což mhm. ne pro většinu lidí není úplně... Logická odpověď mi přijde. Že žijeme v době, který je kolečko, uspěchaný, chci něco dosáhnout, musím furt něco dělat, musím furt tohle tam, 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 tam. A spousta lidí se dneska, a to už není jenom, když chceš něco dosáhnout. Už jsme se podle mě dopracovali do doby, kde ten přísun informací ze všech stran, ne dat, ty jsi říkal, že nejsou to informace, jsou to data. Je tak velký, že vlastně to neumíme zastavit. Že nikdo z nás neumí prostě jako najednou vypnout, zastavit se a vypnout. Jenomže to je hrozně ne, potřeba, pokud potom chceš něco dokázat. Nebo pokud uh -huh. se chceš vůbec vypořádat se vším. Já jsem si tady našla v té knižce s dovolením. Ano, ano, ano. <laughs> Část, kde říká, že pro koho to je. Ano. <laughs> Jinak můžu zašoupat tím. Já můžu zašoupat tím obalem. <laughs> Nic nepotřebuji. Aha, tak no, Níž tak vidíš. Tak vidíš tak, Zkus okay. tak to. Chrš, veš, tak, tak. Uh, a to je, to je hardcover, ne? Je, je to hardcover, wow. protože víš co? My jako Audiolibrix vydáváme teď jako i knížky, takže můžete mít audioknihu, ale můžete mít i knihu. Wow, čiže i kniha vyšla, no. takže u vás se otvárají knihkupectva. Ano, tak to je jedna z možností, kdo si povede, no toto by se mi ale pekně hodilo na Je to na papiary, dárek. jsem no? čítal článok od Ivana o písaní si do knihy. Přesně. Na to by jsem chcel povedať, vy barbary. A v tom, no, tom článku tak, je citovaný môžte, Ryan Holiday. Ano, no vidíš, no tak prosím pekne dokonca, tak si ísť písať do konca. Tak můžete si jít písať třeba do této, keď si ukupíte, je velmi pekná. No Aj, a Ryan Holiday obalace, by vás tom podpořil. No prosím, tak... Píšte Jedno si do jeho možnosti. knihy. Aha, ano, ano. Takže můžete si kúpiť knihu, můžete si koupit e-knihu, knihu, můžete si koupit audioknihu. Audiokniha o level vyše, že? že? No samozřejmě. Jsme fanoči, já jsem ji poslouchala. Mám splněný úkol, že ty jsi si rozposlouchal Ficeka. Máš tam nějaký, ano. A já jsem si splnila úkol, že aspoň jednu tuhle jsem poslouchala. No já jsem Ficeka hlavně čítal, ano. Aha, tak já jsem tady tu. Ale, ale vyskytl jsem se aj na nahrávání, takže jsem počul. <laughs> a ano. já opět jako. Jak je teďko stylem? Dana, počkej, no, počkej Dana mám rozšítanou, ale vyskytol jsem se aj na nahrávání. Ale nepočul jsem z něho ani minutu, lebo <sík> interpret meškal uh -huh. a já ja jsem, keď došel, tak jsem zase musel utěkat já. Ja. <laughs> takže jsme sa pozdravili s Martinom, že čau, čau, prehodili pár slov. Tak čus. A tak a, a bol. <sík> ale tak máš víc bodu než já. Ja. No já no, jsem ja chtěla no, říct, že mám vlastně Počúvam Počúvam, To je takže já ja tento diel tento děl jsem oveľa lepše připravený než ty. Ale já tak jsem tady tu, ja tady tu četla v angličtině. Já jsem tady tu četla v angličtině a pak poslouchala v češtině. Já jsem z něj robil i knihu. Já jsem z něj celou i knihu. <laughs> já jsem nej, knihu. Já knihu <laughs> knihu vyšel a robil z něj knihu. Takže, <laughs> Takže už ji máš taky nastudovanou. Tak trochu ano. Ale Jakože nečítal jsem mu, ale jsem si šel wow, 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 wow a hrozně se na něj těším. No, každopádně, on tu říká, že vlastně se vám bude hodit, pokud potřebujete no. myslet jasně, chápat věci v souvislostech, činit těžká rozhodnutí, skrotit svoje emoce, vytyčit si ty správný cíle, vypořádat se s velkým tlakem, nebo si udržet vztahy s jinými, vybudovat si dobrý návyky, být produktivní. Ještě furt nekončíme, mimochodem. Mm -hmm. <laughs> Mít optimální fyzickou výkonnost. No, byla výborný interpret na audioknihy, ale určitě na také jakože soft skillsové, nebo vzdělávací, nebo teda non-fiction. Já bych nebyla. A jeden, interpret na nic. Jeden zo základných uh, takých to dobrého interpreta, hej, to literatury, kde člověk by si z toho mal něco zobrať, je tak jakože úplně normálna rýchlosť rozpráva. Tak to, takto no, já tak hrozně rýchlo rozprávať, tak to je to pravá správa správa, začínají pravá je pravá správa správa, no, tak jako ano, ano, tu správu asi jako odvysieláš, ale či úspěšně doručíš, to jsem si není jistý. Tak, Keby si teraz povedala, že pre koho audiokniha je a skúsila to trošku pomalšie, kľudnejšie, tu radost radosť do toho, ja, ja tú radosť cítim z toho, ale ta radost sa prenesla nielen do intonácie, ale i do té rýchlosti. Tak ještě skús ešte raz a trošku pomalšie treba. A ta rýchlosť je si, že, toho... že se prostě povieš že jednu skupinu a já ja poviem, že mhm. Mm až potom budeš treba pokračovat. A tým by sme mohli zachovať také rozumnejšie tempo. Poď skús. No, no. No, pokud teda. chcete myslet jasně. Mm -hmm. Pokud chcete chápat věci v souvislostech. No, ano, to by som docela. <laughs> Nebo třeba činit těžká rozhodnutí. No, to musí podle mě každý. No, ano. Z času na čas. Ano. No, Nebo skrotit no. svoje emoce. Což ne z času Aj na čas, ale tomu. pořád mm -hmm. všichni. Ano, ano. Protože se všichni necháváme ovládacími MSM, a to už víme od Dina mm -hmm. Arielyho. Mm -hmm. mm -hmm. Nebo si vytyčit správný cíle. A je to asi, když to u menej, no. No, tak. <laughs> <laughs> no. Vypořádat ne, u se... se Dobře. Vypořádat <laughs> no. se s velkým tlakem. To je u spousty lidí. Mm -hmm. Ano, to je s podle tím, mě to celá. tím je i stres. Mm -hmm. Nebo si udržet vztahy s jinými. Protože ono, ten stres má pak vliv na tvůj život celkově. Ano, jasné. Nebo si vybudovat dobrý návyky. Kdo by nechcel, jasné. A šlo by se vela lidem. Mm. Být produktivní, to s tím souvisí. Ano, jasné. A mít optimální fyzickou výkonnost, to je... O, tom se ještě budeme bavit. To a to bych jsem těž chcel. A, dosáhnout no. na... a v neposlední řadě dosáhnout naplnění. Protože to je něco, ne, no ne. počkej, ale to je něco, o co usiluju, jakože všichni, všichni hledáme nějaký jako smysl. Já <laughs> jakože žádná když se řekl, aha, ok, tak promiň. Mm. Tak většina z nás, nebo si to aspoň myslím marně, mm. že hledá nějaký mm. smysl. Je to pravda, mm. asi většina z nás nehledá smysl. Mm. <laughs> si tak je... my jednoduchší a plítkejší lidé, my žádný smysl nehledáme, hej? Ještě je tu bod, že vychutnat si okamžik ich, e, smíchu a radosti, protože to taky spousta lidí nedělá, že vlastně se neumí zastavit a ocenit to, co má ocenit. To já je vím ocenit. A já se aj rád směn. Například včera mi přišlo hrozně vtipné, byl jsem v byl tam obraz Monelyzy. Mm -hmm. okay? A potom vlastně taky ten popisok, že toto je Monalíza, můžeš si koupit prostě na ráme, na hliníkom, nebo na jakom, a prostě stojí to, že je jenom 40 euro a tak. A, a na té pod tým mi hrozně přišlo, přišlo lebo to bylo asi text citácia z toho rámu. Mm -hmm. hej, z toho rámu. Ale bylo to prostě výpis Názov toho produktu, bol, že obraz Monalízy a tam bylo že e, toto se dá prostě uměstnit, že je to hrozně flexibilné, že to máš uměstnit aj i vertikálně a aj, i horizontálně. Uh -huh. Tak jsem to tam uh -huh. rozmyslím, že kdo by si dal uh -huh. obraz Monalízy, že by si otočilo 90 stupňov, hej, a dal by se prostě. Ne, že chce mi to, to hrozné, iný, než všichni ostatní. Hrozně směšné, že jako že chápeme ten rám, že ten rám se To byla asi ta zpráva, že ten mm -hmm. rám se dá aj tak, aj tak, ale bylo to hrozné, hrozně mi to přišlo vtipno. Víš, kdyby v nebylo, že Mona Lisa prostě aj s rámom. Mm -hmm. Takže tak, no já ja, tak... No. Tak to bylo zase tak úplně, úplně od věci. Mm, No, Každopádně, abych vám řekla vůbec, o čem, o čem je tady ta audiokniha, nebo takhle. Můžete v ní najít právě příběhy lidí, velkých lídrů, myslitelů, sportovců, umělců, všichni tyhle lidi a vizionáři mají podle hledy jednu společnou vlastnost nebo schopnost, a to je právě to, jakoby vyrovnat, zůstat vyrovnaný ve světě, který se furt dál točí. Uhum, <laughs> a, a vlastně vychází to celý právě z té antické filozofie, z toho stoicismu, který vlastně je. Primárně o tom, jak si to srovnáš v hlavě. Ale bych chtěla říct, že Holiday teďko no. píše spoustu knížek o tom stoicismu a proslavil mm. se jako markeťák, že on by to člověk jako nečekal. <laughs> Možná, okay. když si jako říkáš, a klid to. <laughs> Ale jedna z jeho nejslavnějších knížek je: se jmenuje Věřte mi, že vám ložu nebo ono se to dá přiložit, jako věřte mi, protože vám lžu, věřte mi, že vám lžu, prostě. Ano, Aha. <laughs> Která byla o, o reklamě a o marketingu, jako jak by, jak to funguje a, a jedna další no jeho. No dobrá, ale když je z tohto, to já, já si to pamatám ještě z uh, audiokní Homo a od Rada Ondřejíčka. on právě tam pracoval v marketingu a presne takto před Věnocami a hektika a stresy no, a nevím co všetko, čiže pokiaľ on robil marketing a robil někde na marketingovom možno oddělení, alebo tak, Aha. alebo možno u klienta jako zadavata, povedať, tak uh, rozumím, prečo doiteroval až k tomu, že, že napísal takovou knihu, že ten klud naozaj hľadal. Dává ano. to zmysel a myslím si, že tomu začínám oveľa viac rozumieť. rozumět. Treba, si to okay. Možný, že nějaký jeho marketingový titul se blíží, kdo ví, kdo ví. Aha, okay. no, kdo ví, od nějakého super vydavatelství. alebo vydavatelstvo Audio Audiolibrix. Je no dobré, ale pojďme na Tak Tak, OK, Ryan Holiday, klíčeme klid. Čo by Já si myslím, šerknul? že jsme to nejpodstatnější k tomu řekli, že, tu, mm -hmm. že vlastně podle mě jsme to schrnuli díky ty knížce, vlastně pro koho to je. A tím, že vy, najdete ty, vy najdete ty příběhy lidí, kteří se dokázali v úplně nejvýpětějších situacích zastavit a udělat rozhodnutí na základě jako logiky a ne svých emocí a probrat si věci a tak dále. Tím odkazům třeba já se vzpomínám na jeden příběh, co tam je, co je Kennedy, když zjistili, že hm, Sověti umístili ty rakety na Kubě. Jakoby, že te a teď to bylo předtím, že bude válka, bude, bude válka, co se bude dít, a teď vlastně on se rozhodoval. Ale jsou tam třeba i sportovci, a to je, podle mě to znáte ze svého života, že vlastně třeba se o něco snažíte. A strašně moc to, jako že chcete a snažíte se, ale ono to vyjde až ve chvíli, kdy se jako uklidníte a nemyslíte na to, jak to strašně moc chcete, nebo co všechno na tom vysí, mm -hmm. co všechno mm -hmm. potřebujete. Nemyslíte na ty ostatní věci a v tu chvíli ano. se to povede. Ano. A inekálno, to je, no? o tom je tahle knižka. knížka. <laughs> Jasné. Mně ještě, když keď ty si to načala, tak já ja bych to ještě dotěhal teda, že ano? mu bylo 19, a on odišel zo školy, dal se na marketing, ano? působil vlastně vo firme American Apparel. Ano? A keď odišel, tak on si založil agenturu, která pomáhala s reklamou a strategiou firmám jako Google, čiže no, to je podle mě dobrá vizitka, známá. alebo slavným autorem jako Tony Robbins, alebo podle mě v našich končinách velmi, velmi známý Tim Ferris. Hey, a Tim Ferris. Čtvorhodinový týždeň, hodinové tělo. Ano, přesně. šéf kucha, Hoci to hodinové a velký podcaster. A, čiže ano. No a Tim je Ferris o něm taky řekl takovou dobrou věc. A řekl, že on jakoby je z části Machiavelli, z části Ogilvy, ale hlavně představuje reálné výsledky. A že je to mm -hmm. jako takový kouzelný dítě, který je vaší tajnou zbraní, o který jste ještě nevěděli. <laughs> mm -hmm. Taky je takový dobrý. Ale to myslím, ano. že přesně je založený na té reální spolupráci. <laughs> ano, ano, ano. Stoicismus. Načrtli jsme to, že ano, stoicismus. Ten se dostává mezi lidi. Promiň, jakože ten už zase se odechávám, vám ovládat tempem, tím nadšením. Ale on se mezi lidi dostává, jakože čím dá tím víc. Ono, když řeknete filozofie, tak většina lidí by si už teď šla vzít poštář a zdřímnout a filozofie. ale jsou to... Popadá, jinak, že proč mi nutíš No ale právě přesně, ale stojíci. Ten Je to nějaký buddhismus a nevím, co. Ne. Ale to je vlastně jeden z nejpopulárnějších směrů. Dobře, stoicismus jako takový je filozofický směr známý z antického uh -huh. Řecka, který je jakoby jeden z těch nejpopulárnějších, že ho zastávali vlastně Seneca, uh, Marcus Aurelius, toho budou všichni uh -huh. znát, protože ano, to bylo. Ano, ano, bylo se hoci kdo. ano. A <laughs> A on vlastně vycházel z takových základních ctností a to byla odvaha, střídmost, spravedlnost a moudrost, už se se jíla, se Ano, ano, já, já si se... <laughs> moudrost. No. Ono to takhle zní, jakože, a, toto a to je, ono to zní tak jako odlištěně a dalece. Takže bych to jako přiblížila tak, že vlastně prostě vycházeli z toho, z té moudrosti toho života spojení s... Spojení přírodou bude znít divně. To, co řekl Ryan Holiday, je, že vlastně je to primárně o, o té mentální hře, o tom, jak to máš roz, rozdělený v hlavě a o tom, jak zvádneš se uklidnit i v těžkých situacích. Tak. <laughs> <laughs> OK. Čili to, o tom je stoicismus a spoustě dalších věcí. Mm -hmm. <laughs> OK. Mně, co jsem ještě, ještě robilo. Ano, já jsem tady to vydal <laughs> a víme, známe tu storku. <laughs> ano, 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 že pokud by si někdo povedal, že, že a, že filozofie, uh, okay, <laughs> Zde... a, co to má prostě v roku 2020, no. Že to je o ničom, <laughs> není to o ničom, lebo uh, taky v NFL, v moje oblíbené, by jim povedal něco úplně jiné, oni to použijou, športovci, a to já vím aj, v Čechách, že je veľa fanúšikov stoicizmu. Já Ja viem, treba, ja čo chodím do KB5, cvičiť s tými kettlebellmi, tak Pavel Macek, čo je vlastne zakladateľ v Čechách, tak on je fanušikom Čiže myslím si, že veľa, veľa športovcov a lidí, kteří to prostě chcú mať v hlave Ale i lidi, co se starajú o, o svoje zdraví. Tak. Tak tak, tak pre veľa ľudí je to zaujímavá téma, nie je to žiadna, víš, že ja by som sa bál, ale ono to ne, víš, že to je nějaké sektárstvo, ale to ne. je sektárstvo, ne, že, ne. že... ani to není, že teraz, ale vedia ja já som kresťan a teraz sa nebojím takýmto, ale že a to, že no. ani <laughs> z aby to náhodou teda někoho neplietlo. No. no každopádně v tom NFLku přece ono se to, tehdy to byl strašný, to byl strašný boom, že protože z toho byl celý svět hotový, že jako co má společného NFL a stará řecká filozofie, že a ta, ta knížka se rozdávala prostě, že myslím si, že to dokonce začalo u tvých oblíbených patriotů, že vlastně trenér dal ano, ano. všem hráčům a všichni četli tu, tu knížku, hej, by, aby se naučili překonávat vlastně překážky a, a pak se to rozšířilo prostě. No se patriots jak jsou Patriot na tom, hej? No. No, dobře, OK. No tak to Teším je Ryan sa. Holiday. Podle mě je, je to super, těším se, nakusla si to, vlastně prezradila si, že určitě to nie poslední posledná Posledný, no, kniha, neni. která od něho vychádza. <laughs> A, alebo teda ani posledná kniha. dáváme ešte raz, je toto síce podkaz o audioknihách, ale keďže sme tu vydavateľa, vydávame aj papierovú knihu, pokiaľ by vaše srdiečko plesalo, radšej po také smerujte svoje cesty do knihkopectva, a pokiaľ ano. by ste chceli e-knihu, že si to prečítate někde v klude v Kindlovi alebo v niečom nakladatelství.audiolibrix.cz a tam si viete kúpiť a knihu samozřejmě, keď si ju chcete I nechat knihu. doručit až domů, že nikam nechcete jít a prostě vám někdo donesie, takým tím figlom, jak, jak to robí Petra, že poštárovi povíte nechajte mi za dverami, já jsem <laughs> v karanténě, i když nejste, tak tak můžete <laughs> aj to si tam tak objednať. tak. No, dobré, dobré. Já jsem jenom chtěla říct, že Aha. Ryan Holiday, uh, že tohle je super knížka od ní. Ale ty další, co budou vycházet, tak jsou ještě víc super. Já jenom, abyste si jakože, jo, v tom hodnocení schovávali ještě místo pro něco, jakože wow. Uh, okay. tak to? No, tak prosím, pěkně. Nebo takhle, no. to je můj osobní Tejto, názor. Moje není hodnotí, tak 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 samozřejmě nezobudněte to, nejú, jo, to dát si 5 hvězíček, si to zaslouží. Ale připravte se na to, že, že při každé další holidayovej budete chcet dať 6. No. A zpravte, jak, ty, jak, je to možné, že tu prostě na tom Audiolibrixe se nedá dať 6 hvězíček z pětich? <laughs> že toto zabordal. Možná potom trebuš zapísať a sťažovať sa, že jak je toto možné, že sa nedá čest česť Tak. <těk> takže bychom udělali rychlý okýnko dalších tak... novinek kvůli tomu, Kou že jich čas... vyšlo strašně moc. Bne to nabehlo, čiže pojďme ale naozaj, že musí to být po, teraz, teraz si právě připravil ten svůj hrozně rychlý rozprávací prejavu. No však já to, to že... ten já mám pořád. Dobre, takže já nadhadzujem. Ranhojč. Ten je pro lidi, kteří mají rádi historii, ano. třeba středověk ano. a třeba Egyptěna Sinuheta. A je o, náš naš hlavní hrdina je takový, který umí vycítit, když se blíží něčí smrt a on se rozhodne, že vlastně tady na ten svět byl přiveden k tomu, aby léčil lidi a vydá se do Perzie k nejslavnějšímu lékaři vlastně se učit tý doby a Avicenovi. Tomu jméno Aha. možná znáte. Ok, dobré, konec stárnutí. Ten je pro lidi, kteří... <laughs> nechtě... Starnou, Já hej. jsem chtěla říct, nechtějí umřít, ale to je takový jako... <laughs> Nechci zůstat. Ano, je to pro všechny, kteří nechtějí zůstat. nebo je zajímá any, biologie, uh, genetika be. a cokoliv. Aha, aha, a autor, aha, on aha. jakože tvrdí, jo, ano. že... Uh, vidí vizi světa takového, kde vezmete svoje prapravnuky na výlet. Tak a to všechno, co potřebujete vědět. Wow. se do toho. OK. Uhum. Vnučka Čarodé Modromíra. Úíj, to je milá pohádka. Ano, uhum. přesně. Pro každého, kdo má rád kouzla, pohádky, pro rodiče s dětmi a tak dále. A je to Aho? o Elišce, která žije ve světě víl, ale není vílou, ale dozví se, že její děda je Čaroděj, takže se za ním vydá, aby se od něj všechno naučila. A ještě aha. bych chtěla zmínit, a to je další audiokniha, zvlášť, že aha, aha. máme na webu bonus, jmenuje se to Čertovský mini příběh, je to takhle zase s Eliškou a s tím čarodějem, a ten je úplně aha. zdarma. Toho si třeba můžete poslechnout, když si budete chtít navodit mikulářskou atmosféru, což bude. Pozdě na to, protože když vyjde náš díl, tak už ano. bude po Mikuláši. Tak hm? už je po Mikuláši, tak <laughs> doufáme, že jste mali poriadně vyčistěné topánky a že jste si v nich našli vela, vela sladkostí a jiných a, a zdravých věcí. Je? Aspoň jeden pomaranč. no. A snad žádná cibula, <laughs> Jablko. uhly, ani země, jaký tam neboli. Prolhaný život dospělých. To je pro milovníky z Polpros a takových těch z hlavních ženských hrdinek. A je to Aho. Elena Ferrante. Takže pro milovníky Rony Ferrante, samozřejmě. A je to příběh ano, ano. dívky, která se vlastně při dospívání musí srovnat s tím, že se jí rozpadá rodina a vlastně se jí ale rozpadá a ztrácí iluze i o svých vlastních rodičích a dospělých celkově. Mm -hmm. A ona Ferrante jinak v poslední době. No, A ona je hodně Zdáš? populární. Vy si to pamatujete, bavili jsme se o ní, nikdo vlastně neví, kdo autorka je, že to je jako pseudonym, je to tajemství. Hmm, no, věci, na které nastal čas. To je další autorka, která podle mě jede, akorát česká Petra Soukupová. Takže mm -hmm. pro fanoušky Petry Soukupové, ale třeba i Eleny Ferrante, brzy pochopíte, aha, aha, a spolpros rodinný drama a tak. A tahle je. Já řeknu jenom ten podtitul, když je rodina hřištěm, kde každý kope za sebe. A to téma byste si mohli skoro skopírovat s tou předchozí audioknihou. Téměř. Ano, tak, nálepše potom, když si koupíte obě naraz a, a porovnáte. Přesně. Tak, druhé město. Když to má tak krásnou obalku, ale to je mimo, <laughs> mimo téma. To je pro všechny milovníky fantazy, nebo když máte a... rádi knížky s knížkama. <laughs> Michal už krotí hlavou. A a... pro všechny ne, Michali. Proto to hněď chválíme, hněď, lebo je to fantasy. <laughs> ne, to, to nechválíme, protože to je fantazie, ale protože to vypadá cool. Je to o Počkej, tak já ti to řeknu. Je to o uh, hlavním hrdinovi, který si donese z antikvariátu knížku a začne dát to místo, kde se to odehrává. A to místo je jako kdyby nějak symbioticky žilo s Prahou a žilo jako by na jejich okrajích. No, zní to zajímavě. Mhm. Mm no, keď pověš, myšlenky za volantem. To je pro lidi, kteří mají rádi fejetony. Pokud máte rádi... Marka Ebena, tak to je jasný, protože ten to Aha, napsal. A pokud ano. se třeba rádi zasmějete nad e, současnou situaci a tak dále, tak tohle je vlastně kolekce fejetonů Marka Ebena, která, co jsem se dočetla z recenzí, je trefná, decentní a takovej ten, ne, to ten humor. Plná jeho typického humoru. Ano. Tak? Ano. No. Tak. A ještě vyšlo wow. spousta dalších novinek, okay. ale nestihneme je. Ty klasický audiolibrix.com. Ano. Chodte, pozrite se, kolekcia novinky. Ano. Audio je no. spousta, čas předvánoční jasný, že? tak, tento rok se vlastně počujeme ještě raz, myslím si, že, že mm -hmm. tak to vychádza, že ještě jeden díl bychom měli nahrávat někde před Vianocami mm -hmm. plus minus. Mm -hmm. Ten týden, kdy budou Vianoce, vtedy by mal vycházet ten ďalší diel no a potom sa so budeme počuť už asi až, až po novom roku. My jsme samozrejme velmi radi, že ste si našli opět na nás čas, že ste Děkujeme. nám venovali toľko času, koľko tento diel trval. Lepší, no? <laughs> Veríme, že jsme vám poskytli zase kopec dobrých typov. Ja zase ma to napadlo pred nahrávaním, som na to polku týždňa rozmýšľal, že no, chcel by to nějaký ten starší titul, jak ste si aj pýtali, ale <laughs> potom som vedel, že naozaj toľko nasypaných Vy... novinek, že a, taký ten pohľad do historie, já ja by som si treba znechal niekedy na január, na február, keď bude zase myslep. to vydávanie bude utlmené a, vtedy myslím si, že se to bude absolútne aj hodiť. Uh -huh. Tak. Ďakujeme, že ďakujeme. nás počúvate. Nezabudnite, pokiaľ nás počúvate na nějaké platforme, buď na Audiolibrix, alebo na Spotify, alebo na iTunes, alebo vo vašej obľúbenej appke. Kydnite nám 5 hvězdiček, určite sa potešíme. A zastavte se, trebáš zase takto dva týdne a Ana. dovtedy se na vás budeme těšit a od mikrofonu se s vámi lůčí Michal a Petra. Máte se to počujte. je jinak vtipný, že já se teďka dívám na tu stranu od Katěry, jak kdybych jí mohla přivolat. <laughs> Jakže, Čeká, tak ano. jedem. <laughs> a teď jsou ještě hlušnější, protože vždycky, když začne mrznout, tak a tady u nás je takový mini kopeček a oni se tady začnou zastavovat a neumějí to vědět. Jakože po těch kolejích. Takže tady Aha. začnou, jakože za okny nám probleskuje a slyšíš jenom taký jak se snaží, jakože vyjet. Už jela. Takže a. Jasně. Potom ti k jako brzdě, okay? No, ale oni nebrzdí, tady se snaží rozjet jakože. Okay. Tak ale z druhou stranou, keď je to kopeček, tak asi brzdě, ne? Ne, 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 když se snaží vyjet nahoru. Já ja tě rozumím, že v té jako mají problém s kolesami. No. A já ja ti hovorím, že když máš kopec, tak jednou stranou se jde nahoru a druhou no. stranou se to logicky jde no, no. dolů. A, no. a na a... to jsem ti chcel pládať, jako brzdě, že električky, no. oni ty brzdy o, o kolajnice, potom mají takzvané magnetky, které hey, šupnou ktoré šupnú úplne a magnetom sa vlastne ako keby pricucnú, to je taká na, vtedy úplne až tak trhne električkou, jo. ale na to brzdenie ještě električky nosia piesok a šofér vie vypustiť piesok a to je práve na to, aby neprešmíkavali sa mu tam kolesa pri brzdení. A napríklad v Bratislave na veľa miestach padajú na kolejnice treba z listy a na tom je v zásade nemožné zabrzdiť, tak šofér si vie vysypať, najprv si vysype piesok a potom vlastně brzdí, aby a kam vlastně sype ten písek? Jako no, na ty kolejnice. <laughs> Takže musí a ty že, že on má jako ovládač? Nie, však má, je, jak by mohl vylíst tramvaj, keď no ještě nezabrzděl. Ne? Já si říkám, co, mi to vypravíš kruci. Tak něco, hej, a vlastně tým on pustí, aby se mu sypal piesok to a do toho vlastně brzdí, Ne, Je takhle, že brzí tam nějaká zásobárna, Ano, kže... hej, tak to ona aby si věděla. ale na to, že máš pred domom električku, hej, si toto už dávno mohla vedieť, Dobra, poď, Pod na to. A,